Dobrý den, dámy a pánové. Dneska budeme hrát hardcore svět a jdeme na to. Jdeme si natěžit strom a pak si vykraftíme věci, děláme si pak kamenné věci a jdeme si teď natěžit kámen. Hele, uhlí. To si pak taky natěžím. Krumpáč, kamenný. Jdeme to vytěžit. Ještě natěžím pár kamenů. A jdeme hele, vesnice, já se tady ještě kouknu. Jo, tak jdeme tam. Prostě mají tam jako kovárna. Asi tam nebude. Kostel si beru. Vezmeme si jídlo. Hej, sorry. A pak si půjdeme najít místo na baráček. Já si ještě vykraftím motiku. A jdeme pro hejbejly. Ještě tady obilí. Jo, kovárna. Dobrý věci. Vezmu uhlí, pak zabiju iron golema, pak si vykraftím kalhoty a jdeme najít místo na zabydlení. Tady je smrkový les a půjdu sem na louku. Jída, pillager wish. Jestli pillager wish, tak to musí být někde vedle vesnice. Je vedle zimního biomu. Zabijeme ovečky na jídlo. Jo, je tu vesnice, půjdu do vesnice a pak půjdu do pillager věže, jestli tam je iron a vykraftím si štít. Wow, hlavně tam nespadnu. Prosím, jak tu je další kovárna. Ty ale to máš špatně tradíš. Emerald, beru jídlo a asi by jsem se tu zabydlal. Jo, zabydlím se. Tak za chvilku půjdu spát. Dneska půjdeme udělat barák. A možná se zabydlím tady. Au, jsem spadl. Hele, zombík. A jdeme si udělat plot. A pak si jdeme udělat barák. To budu mít hotový. Tady mám i iron golema, nebudu ho zabíjet, ale kočky jo, protože potřebuju stringy na luk. To tady jen osvítím torčkama. Ještě pár torček uděláme, půjdu asi na průzkum. Když budu mít tak kamene, tak půjdu dělat barák. Okay, tebe můžu zabít, protože jsi zbytečný. Už je ráno. Mám s iron golema železo. Teď jdu dodělat barák. Takže udělám crafting table a pak si vykraftím železný krumpáč. Takže už dneska končíme a nashledanou.